plném proudu je v těchto dnech rekonstrukce některých školních budov a zařízení v Litoměřicích. Město tak opět využívá období letních prázdnin, kdy jsou školy pro děti uzavřené. Na opravy vyčlenilo z rozpočtu 9,7 milionů korun. Letošní prázdniny jsme se zaměřili hodně na základní školu na Vale, kde vlastně se dělají nová okna. Tady vyměňují v malé budově, kde jsou umístěny první třídy. A potom na té hlavní budově vlastně v ulici na Valech, tak dochází ke kompletní repasy a nátěru oken, která jsou dřevěná, původní, protože objekt je vlastně ze začátku minulého století a nachází se na rozhraní městské památkové rezervace a ochranného pásma městské památkové rezervace. Dále pak prochází kompletní zateplením mateřská škola Sluníčko v ulici Alšova. Vlastně je to jedna z posledních panelákových školek, která ještě neměla zateplený plášť a střechu. V příštím roce bude vlastně tímto postupem vlastně opravena i mateřská škola Mládežnická. Z dalších akcí, které jsou financovány z města, je to vlastně kompletní výměna ležatých rozvodů vody tady vedle na sousední mateřské škole Kytička. Tam vlastně se musíme už zaměřit teďka postupně a každým rokem vždycky jeden ten panelákový objekt vlastně podrobit téhleté kompletní výměně rozvodů. Jsou to prostě práce, které sice nejsou vidět, ale jsou potřeba a přece jenom ty objekty pochází z nějakých 70. 80. let, takže životnost těch rozvodů už je víceméně na hraně. Takže v letošním roce Kytička, v příštím roce bude další objekt, asi to zřejmě budou ty mateřské školy v ulici Ladova, protože ty už nejsou z tak kvalitních materiálů postavené, byly vlastně dokončované na přelomu 80. a 90. let. Základní škola Masarykova prázdniny využila k přestavění některých tříd, do kterých nakoupila nový nábytek. Podařilo se také vybudovat nový kabinet pro učitele a zvelebit i venkovní zázemí školy. Venku jsme zapracovali na školní družině, kde doděláváme právě tento týden projezdačky pro děti. Základní škola na Valech děti po prázdninách přivítá třeba s brusunovou počítačovou učebnou nebo možností, jak si ještě více užít volný čas v areálu školy. Měníme povrch ve dvou učebnách za nový modernější, nové tabule montujeme, nové lavice a budujeme novou počítačovou učebnu, kde dojde k výměně kompletně všech počítačů. Venku jsme pořídili nový zahradní prvek pro školní družinu, takovou velkou prolejzečku, aby děti měly nějaké další možnosti různého využití. Novotou bude od nového školního roku zářit i vývařovna centrální školní jídelny na základní škole Havlíčkova. V provozu je již zhruba 40 let a nyní prochází kompletní rekonstrukcí. Denně zde zaměstnanci jídelny připravují obědy pro stovky strávníků. Kuchyň bude nyní splňovat nejnovější normy.